Zdravím vás líčky, tady je opět Daniel z kanálu Starčeští baroni a dneska vás vítám u dalšího let's play na moji oblíbenou hru Star Wars Battlefront 2, který jsem nedávno nainstaloval a samozřejmě EA má zase výpadky serveru na tom novém launcheru jak jinak, takže se musíme připojit nejdřív. No to chvilku vždycky blbne, takže... No výborně, už jsme online. A dneska mám v plánu si zahrát tenhle mod v multiplayeru, jmenuje se Supremacy, nebo jak to přečíst, to netuším, to bude vědět Pavel nebo nějaký zkušený angličtinář. Jde vlastně o to, že budeme bojovat na planetě a ten, kdo vyhraje na Zemi, potom zaletí vlastně transportem do těch nepřátelských lodí tam nahoře, do těch křížníků, nebo jak se to jmenovalo. A tam musí zničit hlavní tři reaktory, aby celou loď zničil. Pokud to ten tým ubrání, boj se přesune zpátky na Zemi a mají druhou šanci. No a to nebudu protahovat, máme tady na výběr Age of the Republic, Age of Rebellion, anebo Age of Resistance. A jelikož já mám rád starý Star Warsy, tak hraju většinou buď jenom Věk republiky nebo Povstání, takže... Já bych dal republiku, doufám, že dostaneme právě tým republiky, protože já zase partisty nerad hraju. Než by ty droidi byly špatný, ale špatně se mi za ně hraje. Ta dobrá strana má tady výhody docela. Samozřejmě vám představím nějaký klásy, abyste v tom nebyli taky jako naslepo, co tam všechno dělám. Je to docela jednoduchý a určitě se to Pavlovi bude líbit. Já si myslím, že se mu to bude moc líbit, protože je to na styl Battlefieldů. Takový Battlebit. Battlebit v moderní grafice. Kombinujou se tu spely, je to hlavně o týmové spolupráci, takže... Výborně, hrajeme republiku. Takže první, co máme, že si můžete equipnout nějakou zbraň, která dává určitý větší damage. Já nejradši hraju buď tady za tu rebelskou, nebo za tu klasickou, republikovou. Ale nejradši mám Heavyho. Ten má super lehký kulomet. Tady to je jak... Počkej, kde to bylo, ta zbraň? Třeba někdo to MGčko zvyše. Netuším. No každopádně hraju tady tu DC-15. Tady máme schopnosti na vojáka, tady se o nich můžete něco přečíst. Nedávno jsem odemknul tady to ionové torpédo, což je takový javelin, že se dá zaměřovat jak na pozemní cíle, tak na letecký stíhačky. Pěkná animace. Každá strana má samozřejmě jinou animaci. Tady vyhráváme my, tam vyhrávají zase oni. Tak. Pohled jinak vidíte z první osoby, pokud hrajete nějakou zkušenou klásu, jako by nějakýho mini hrdinu, jakože z pěšáků, většinou vás to přepne do třetí osoby. Pokud hrajete Jedi, tak hrajete jenom z třetí osoby. A proč hrajeme Assaulta? Já jsem si nepřeklik toho Heavyho, no to je jedno. Každopádně Assault má hodně silný detonátor, to je teda ten granát na kvečku. A znovu hrajeme moji oblíbenou mapu, která se mi velice líbí. Samozřejmě For the Republic. Tak. Na Ečku máme brokovnici. Na Fku máme granátomet. A sniper. To je čurák. Ty snipři tady docela jdou. Není to jako v Battlefield 5, kde vás vypnou na kilometr. Tady jsou ty mapy docela na to v pohodě udělané, že když už vás trefí, tak už to není tak... out. A oni ty zbraně tady mají nějaký skoupy, víte? Zrovna já je nemám. Ale hodně pušek tady má skoupy, takže... Levelápli jsme vojáka, přitom jsme ještě nic neudělali, tak počkejte, podíváme se na equip karty. Ne, ještě schopnost nemáme, OK. Za chvilku vám ukážu vojáka se schopnostma. Jo, on má mini rotačák. Ten bych vám mohl ukázat taky. Co možná bude hodit i zapnout. Uvidíme, jak uvidíme, jak jsou blízko. Výborně. To je hodně overpowered. Schopnost na této kláse.
Sniper. Headshot, jasný. Tak vám ukážu toho vojáka s tou schopností. Máme jetpack. Jetpack a můžeme lítat. Výborně. Má velmi son. A máme tam Anakina. Výborně, takže to se můžeme držet za něm, si to pojďme. Asi mluvili jsme ho RPGčkem. Výborně, a můžeme ho nasadit znova, ti prdel. Tak jo, počkejte, Ačko nám berou, že jo. Tak, dáme rozkaz, jako jsme velitel skvody. Tak, se trošku popolítneme, co se děje. Ty snipři tady budou ohýzdný. Tady na to je zrovna úplně dokonalá mapa. No, už mi to zase prolítlo kolem hlavy. Jo, něco jsme jim zničili. Tak, pojď, ty šmejde. Ukaž se mi. Chytej RPGčku. Tak nic. Poletíme trošku dopředu. Tak, schováme se za šutr. Výborně, sejmul jsem ho. Ha, já ti dám mi chodit dozad. Radši trošku. Radši trošku se schováme. Au. Tak. Radši trošku popoletíme. Au. Ne, on mě trefil. Jo, se skoupem. Karabinou. Dobrý. No nic, hele, jdeme heavyho. A v XP má 4000 pointů a on kážu hrdinu, ať tady z toho něco máme. Výborně, ten těžký kulomet nikdo koukám neovládá. Stál na guláš. Ne. Moje další abilita byl tenhle štít, který nás trošku to podržel, ale takový Riot Shield. Riot Shield ve Star Wars verzi. My dostáváme pěkný klopec od těch separatistů, jak je to možný? Výborně, ten ho sklepal dobře. Nasal to. Já bohužel teďka ještě nevím, jak se přepíná do třetí osoby, ale říkám vám, nejvíc se hraje z té první. No. A ne, že bych si nějak stěžoval na třetí osobu, tady to docela ne. Tý třetí. I když já radši hraju z pohledu Battlefieldu, no to je takový lepší aim, prostě všechno. Ne! Skapej! Dobrý, a zabil jsem ho. Oni už mají taky hrdinu, Darth Maula. Braňte se ty vole, však nás obíhají. Mám ho! Tak, výborně. Ještě někdo? Pozor, granát, detonátor! Do prdele. Ty vole, droideka! A Grievous. Máme tady hrdinu, tak to už jsem nemohl udělat absolutně nic. Leda, že bysme... Dobrý, Grievous padnul. General Grievous is here. Aha, tady máme speciálního droida. A už máme skoro 2000 pointů, ale jde nám to, zatím jde nám to, když zatím chcípám. Se dobí ten kopec. Aby nás neodstřelovali ze zhora. Já to zkusím oběhnout radši druhou stranu. Je to takový conquest, no. Lepší conquest tady ten mod. Jak jsou tady ty Galactic Assaulty a ty mě nějak moc neberou. Tady ten update přinesl dobrý novinky. Mám ho, ale bohužel zase sniper, no. Tak sniperu se musíme nějak zbavit. To jdeka? Ty hajzla, ten štít rozstřílen.
Skapej, tak. Já se držel podél té skály. Tak. Assist jako kill, koukám. Já mám pocit, že tady na té mapě oni mají i lepší stranu. Skapej, tak. To jsme rozstříleli na hadry. Skapej, tak. Ty já možná vezmu brokovnici. Ne. Jo, vlastně to máme na asaltově, já jsem si to spojil. Rio Shield. Na Rio Shield. Ty vole. Tak, Shield. O, detonátor! Kurva! Jeden transport, teď to musíme ubránit, aby někdo nastoupil, ty vole, to byl super. Ty vole, jo, skoro! Jo, jeho zabil. Se zabili navzájem. No, vezmeme jackpacka. Jo, ten dostal. Tomu jsem zničil tady ten, tady tu pičovinu. Si vyletíme se. Nenastoupíš, hajzli. Jako ukrýt, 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 dobrý. RPGčko. Žer! Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, oni to stihli! Kurva. You don't need to be a Jedi to know what those droids are up to. No, možná to tenhle díl prohrajeme, no, ale tak aspoň vidíte, jak ty bitvy vypadají. Now, we can't let a bunch of clankers destroy our ship, can we? Už prorazili na ty reaktory, no. Teď budeme bránit ty vchody, ty, to bude prdele. To bude tlačenice, to tady všechno bude bouchat. My se sem budou muset dostat, ne? Výborně, mají další hrdinu. A, droideka! Dostal jsem ho. Loki Jaguar, to je jmen. Brokovnice, pojď ti hajzli. A, obyvám tady. Kurva, mě se sekla myš. Ale dobrou čočku jsme mu dali. To je jako jo. Jdeme dalej. Říkají kolegové Slováci. Chytej detonátor. Toho musel hitnout, to ani piču. To mám tady na soudruha. Téhaj, tak pojď. Ty vole, detonátor. Ne, to je takový ten jet, ty vole. A dali jsme mu nějakých 54, no. Aspoň něco. Jetpackáře vezmeme. Pojď, ukaž se. Druideka. Skapej. Skapej. 3 minuty, to ubráníme, hoši, ne, ty vole. Já budu stát tady a budu raketama sejmávat, au.
samozřejmě. Rally Dakar už jsem zase jedel. Koho tam vidíš? Kam střílíš ty vole? My jsou tamhle. Tak ukaž se, ukaž se, ukaž se. Bum. Jsme na tom s reaktorama, ještě držej, ještě držej. Dobrý, dobrý, to je ten heavy ty vole, mě tady úplně to nádherně pokryje. Oni to stáhli nebo co se děje? No to jsme je tak odrazili, že... Levá strana ty vole, co blbnete, tam není obrana. Samozřejmě, že tam není obrana, oni mají úplně čistý půchod. Žar. Dobrý. Přebijem. Tak. Takže to může hitovat, on to má nějaký splash střed, ty vole. Žer! Ty vole. Nedoletělo asi. Au. Ty vole, druhýka! Dobrý, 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 dobrý. Heavy ho. Ty reaktorům vy blbouně, netlačte se za nima, oni musí za náma, ty vole. To až ty zvrátíme, ty vole. This ship won't go down on our watch. Just hold a bit longer. Bránili jsme to, ne? Co se děje? Jo? Just a matter of time before they're back to take another shot. Which means we stick to the original plan. Overwhelm them with clones on the surface, so we can board that dreadnought and show them how it's done. Tak, a teď můžeme jít na zem zase. OK, vezmem teda... Já se vezmu tu rebelskou zbraň. Která má skou. Přesně tak. A jdeme teda bojovat. No teda střílí jak M16. Zvyše, ale... Měl by být docela silná. A na assaultovi se asi upgradenu pak ten detonátor, až budeme. Tam na té skále posraný, jo, hajzle. Já tam nemám jackpack, já bych za ním byl. Tak, přehřátí zbraně, samozřejmě... Oh. Raketou. No ne, asi. Kurva, hrdina. Tak pojď. Žer RPGčko. Ty čura. Ten jí dostal do... Jo. Master Kenobi has joined us. Dobře, stáhnem to, už jsme si moc dovolili. Ty vole, on tu raketu měl taky. Hm. Vysíra nejdu, ale... Možná bych si zasnajpil chviličku. No, FG-42 s MGčkem. Normální, že jo? A je to jako snajperka. Mhm. Co můžeme udělat? Jsou termální binokuláry. Samozřejmě. Tak, jednoho jsme sundali. Tady jsou ty snipři od celého overpowered.
Dobrý, ten jí dostal. Ale je to snipení lepší než Battlefieldu. O. Oh. No, ten dostal klepec. Binokuláry. Dobrý. Ten už musel skapat ty vole, ten muziky. Vylez ty hajzle, vylez. To vypadá, že tam není naběh. Dobrý, čisto. Já Ečko. Jo, ten je blízko zbraně, OK. To je, kdyby nás někdo rašnul, ať se máme jak bránit. A. Mám kill. Tam si stopnu na špatný místo. 6000 pointů. Hrdina možnej není, tak si zahráme jetpack. To je mě ujebem! Dohoven! Je to z toho republiku ještě... Toto jsem to nahulil sice nechutně raketou. Nemám to rád v Battlefieldech, když se to dělá, ale tak jako... Co mám dělat, když to mám v ruce, že jo? Kurva, mě se zbláznil i... Letěl jakýsi raketoplán. Jak nějaký raketoplán. Iron tor... Ionový torpéd, no já bych ho něco rád využil, kdybych viděl nějaký jejich vozidla. Já bohužel ho vidím i hodně, ale co, stíhačky nevidím taky. Oni buď nemají žádný vozidla, nebo ne, co se bude. No já se snažím tam dostat na to nalodění, ale jestli to ubrání, jsme v piči. Běžím, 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 já chci taky do lodi, kurva! Tak. Ale bojím se, že tady s tím obyvanem udělám úplný hovno. To je zúžený prostor. A když mezi ně rašnu, tak ty... No, to říkám, bo. Tady s tím hrdinou... Dobrý, dobrý, já se vyhýlu, naštěstí tady máme nějaký healer. Jako, jsou tady nějaký healovací nástroje, to jo, ale... Na zvedání to tady bohužel asi není, jo. Nebo nevšiml jsem si to. A ještě au. Vole, ty detonátory, přestaňte na mě házet. Ten Anakin to dává víc než je. Toho měl odhodit, to ani piču. No, konečně jsem si zahrál tu. Ne, já jsem se k němu nestihl dešnout, kurva. A no, dobrý, docela ty vole... 8 kilů nebo kolik jsem tam zandal s tím Jediem. Okay, nějaký hrdina. Ty vole. A tak nám dali jsme mu. Dobrý, že dostáváte pointy za to, když jako nic moc neuděláte. Pušujeme teda na ty, no. Well done, bro.
For the Republic. Oh! No jo, to se ti to srotače. Cože? Nějaký blaster kanony do mě nasral, jo? No tak to vůbec, já tam naseru raketu do těch dveří. Tak pojď, já si ji rovnou chytnu do ruky, jako mu to pošlu do ksiktu. Dobře, dobrý, máme tady obyvaná. Hala, hala, hala. Ne, detonátory, ty vole, těch bylo, kurva. Au. Troj deka, chytej raketu. Tak, dobrý. Detonátor! Mám ho. Mám ho. Ty vole, mě jsi udal. Dobře, vezmem oficíra. Jednu hru dáme oficíra, ani nevím, co on má, jo, léčení. Mohli bychom se ty vole nějak dostat na ten další. By mohli udělat, že když zničíte jeden, tak se vám třeba přidá minuta na nic. Ty vole, ten není náš, vole. Jdeme vole, musíme to rašnout, kurva. Já jsem v době vole přebyl. No to je GG. Se neprotlačíme ani. Capture some of those command posts. Ty vole. Znova na zem, jo. To je konečná hra tady to. To bude střihu. Shit, pane bože. Já si zahraju tuhle zemi a pak to střihnu jenom až budeme ničit ty reaktory, protože... Dobře, tak tohle to jsme rozstříleli do hoven. Tohle taky. Pejte vy kur... Au! Ty vole, dostal! Nandánu ode mě, ty vole. Jako svině. Já nemůžem, nevadí, vezmu jetpack. Au! No nic, no a aspoň jsem ho nadamageoval. I
hloupej. Tak jsme pomalý s tím, no. Narveme do toho tanku. Počkej, počkej. Jeden javelin. Tí? Dostal. Vám bohu zaši. Tak. Tak. Došlo, no ale dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole, nic jsem ho skoro měl. No, jsem ho z toho sestřelil. Co to tady děje? Co přeletíme za šutro? To není dobrý. Ne, jsem to nestihl vystřelit z tý bazuky, kurva. Je to Yoda. Dobrý, to je Mr. Yoda. You've captured all the command posts you need right now. Let me know. I set a transport down to pick you up. This is your window to take that ship out. Mrp. No. Šel do kytek. The count has just joined the clankers. Kapej. Haha, se tě nějak posral backpack. Zej, tak. Au. Ečko, to jsou rakety. Ečko, to je oprava. To je docela rozbitý vozidlo. Co se stalo? Jo, my už se nalodí vem. No, tak to vyšlo, Ha, animace nás prosí, jak už vyhrajeme, ale řekni další mapu. No, já bych taky rád. Takže nechci točit let's play na 3/4 hodiny. No to už možná i víc. Střejoro. Tak, jedno máme. Nemám dost toho hejzu, ty vole. Uskakovací. Padej. There is no passion, there is. Ne, jsem se k němu nestihl, oni mají ty kulomety skurvený. A trošku jsme to pušli, ty vole. Tak týme, kde jste? Jak jsem to protlačil. Jo, on už jim jeden reaktor padl, už jim padá druhej. A třetí. No, tak to je dobrý. Tohle je dobrý, dobrý.
Dobrý, šel do sraček. Očividně lepší kulomet. Tlačíme se, tlačíme. Jaká droideka, vole. Ah! No rozpadlo, jak ty vole. Domeček z karet. Je štít. A jaký do toho seká, no tak to bude hned. GG. Ty vole. Měl štít posraný. No. Takže dámy a pánové, děkuju, že jsem vám let's play, jestli se vám líbil. Doufám, že se vám líbil let's play, pokud jste dokoukali až do konce, tak zanechte like, po případě dejte odběr a komentář a já se s vámi těším u dalšího dílu, třeba i ze Star Wars, takže čau. Pavle, doufám, že tobě se to líbilo.